Když jsem tady na Univerzitě Palackého mohla studovat, ale nakonec jsem si vybrala jinou školu, čehož možná začínám litovat, protože debata s vedením školy a samotnými studenty byla fakt zajímavá. Bavili jsme se nejenom o parlamentní diplomaci, o tom, jak probíhá, ale i o všem dalším, co studenty zajímalo, od toho, jak budeme financovat vysoké školy, jestli zavedeme školné, nezavedeme, nebo jakým způsobem se vůbec dále bavíme o konsolidaci veřejných financí.